já jsem Machy a vítám zkaz dalšího videa s Vendou. Čus. A dneska tady už dělám po třetí tenhle ten úvod a neumím se vymáčknout, respektive neumím vyslabovat. Dneska tady budeme utíkat z blázince a už chápu, proč mi to asi nejde. Jinak Machy, víš, proč utíkáme, nebo takhle, proč my jsme v blázinci? Protože s tebou žiju? Ne. Protože se podívej na naše hlavy, jaký mají tím tvary. Já ještě tam nejsem, já mám zatím ten hlavní náhleďák. Jo, takhle, ok, tak si to rozklikni. A uvidíš, jaký máme divný tvary hlavy. Takový jo, prostě... máme taky rozpláclý. Jo, taky... Takový... A má i radikál, když se nám asi všimneš. Prostě máme takový divný tvary a já nevím. Až to budeš tři, tak uvidíš, co jsem zrovna udělala, protože točím s webkou, sice nevím, jestli tam bude, ale udělala jsem přesně tak, jak vypadáme v tom Robloxu. Dobře. Začínáme být... Chápete to? Já jsem tady přikrytá. OK. Tak to je docela hnus tohle. I když to není asi nějak extra jako moc atmosférický obíčko, když to tak jako si vezmeš, ale čuš na to, že ty... To je hnusný. Neměli jsme tohleto The Mimic možná, myslím, že? Něco podobného, myslím, no. Něco podobného, akorát tam byly ty holky v těch sukních, že jo? No. Já ne, si říkám, dobře. Že nechce se mi... počkej. Proč si jdeš na tom radikále sednout, ty chceš být jako elektrizovaný nebo co? Asi očividně, jinak jsem předtím chtěla říct, že když mám deku, tak je mi teplo, když ji zase nemám, tak mi je zima. Premium radikál. O, to jsem stihnul. Někdo spadnul do prčic. Dobře. Prej, někdo spadnul. Nevím, mám to. Super. Naše oblíbené, hele, tyhle ty spajky jsme ještě neviděli. To je pravda, taková trošku novinka. Tyhle jsou nový. Někdo využil něco nového. Ano. Můžu mi sakra říct, proč je láva v blázinci? Nevím, ale jak teďka hrajeme ten Blazinec, tak on celkem chuť se podívat, ne hrát, ale podívat. No. Na... Ježíši Maria! Jo, i s tímhletím mi to připomíná. Co vám připomíná přesně tyhle ty motorovky v jednom blázinci? Outlast. To si neměl říkat, ale ano, mě to připomíná Outlast a Let's Play a What's Musi a mám chuť se na to podívat, ne? Že bych to hrála, ale podívat se na to, jestli si rozumíme. Teďko všichni, ale Machy, my chceme, aby si to zahrála na video. Ne, ani omylem. A proč ne? Já jsem hrozně posera, už jsem to hodně říkala ve videích i na streamu dost často. Já miluju hororovky, ale nehrála bych to, já se ráda koukám, takže nejradši koukám na smusu a hororovky. Ale hrát je ani omylem. A takže to na to je. Mám chuť, takže se na to podívám. To je ale škoda. Já si myslím, že ne. Jinak asi o tom nevíte. Máme dva pejsky a to teďka jsme zjistili poznání, jmenuje se, že jo, máme Miunku, naší už tu velkou a teďka jsme si pořizovali druhýho mopsíka, tady někdo skáče, ok, jo, to je radikál, a jmenuje se Zoe a od radikala jsme zjistili, že jsme to omylem pojmenovali po dvou dívkách z jedné hry. Takže pokud to víte, tak mi to napište do komentáře, protože nám se to strašně líbí. No, ale nám to hlavně nedošlo. Ty jména, nám to nedošlo, protože Venda vybíral Miu a já zase Zoe a celkem jsme se dobře trefili. Takže to jenom je totálně jako náhoda jak sviň. Prostě, ale já vím, že když mi to radikál řekl a já... To si děláš legraci. Dokonce existuje klip na YouTube od Radikala z mýho livestreamu, který byl minulou neděli a já tam byl úplně mimo z toho. Prostě jak mi to nedošlo, že jo? Tak já úplně, to si děláš ze mě legraci, jo? To tak fakt je, prostě, no. Hrozný, tam jde nějaký voca, jsem má divnou ruku. Strašák! Divnou hlavu jsem dělal, nebo pusu. Jo, a dobrý, Radikál to našel, tak že on už to hrál. Jak je to možný, to spíš náhodou, jako nevím. No, možná počkej, jo. Konečně jsem to dal na prvýkrát. Aha, dobře. Vidíš, hrál to.
Ne, jakože na poprvé, že to dal, jakoby... Jo, jakoby tu cestu, sakra. No, ježmace tohleto. Jakože se nemáš dotknout těch mrtvol? No. Aby jsi jako nedostala nemoc? No to jo, ale když si vezmeš, tak... Jak to, že jsi umřela? Já jsem to dal na poprvý. Já nevím, že jsem... Počkat, do jakých dveří mám jít? Jo, jsem jako... dobrý, fuj. Jo. Protože tam byly dvoje stejné dveře. Aha. A takový to, na jakou stranu mám mít? Ta místnost byla stejná. Oh. Tak to je pěkně hnusný. Možná tohle to je v Outlastu taky. No já myslím, že na 100%. Něco podobného je v té tělocvičně, pokud víte. Tam, kdy vlastně on utíká od toho oltáře v té, v tom... Já to je v tom whistlebloweru. No. Jinak u tohohle si maky musím dělat fotku, protože tohle je nádhera. Dobře, tečka, tak já se tady někde naaranžuju. A třeba tenhle ten vypadá dobře a má tady místo. Víte, musíme mít společné vzpomínky. Vendo, musíš jít okolo. Nesmíš jít ke mně, ale ještě jednu uličku, jako. Já se rád napíchávám, víš? Rád se napícháváš, jsi rád jima? No, nima? Ano, jima? Ano, přesně tak. Já jsem strašně rád napíchnutý takhle na tohleto, no. Tak to zkusíme. Ne, neskoušejte to, prosím, jo? To bylo jenom vtip. Jinak mi strašně přijde, že jsme i jako strašně v ksichtě tmaví. Mně teda než normálně. Mně teda přijde, že mám tmavší... Ne, ty vole, tady nějaký zombík, to je humus. Maria, ne, to je ta Samara z televize. Jako no přišlo mi to jako Samara, ale proč je zelená? To nevím. Asi... Ona tam je sice taková jako jedivo modrá, budem tomu tak říkat, protože že jo, je jakoby z té vody jako nafouká, hnusná, chápeme se, v rozkladu, tak je taková jako namodralá, co si budem. Nikdy na to nekoukejte, je to starý, hnusný, vošklý. A tak jako jo, ale zelená zrovna, jinak tady utíkáme jako do... To je jak útěk z Resident Evil jedničky. Jo, tam vlastně nastupuješ do něčeho, veď? Ale mě to nic neudělalo. Já jedu, musíš nastoupit jo, dovnitř. Já nastoupil a mě jsem tam furt nic nedělo, ale dobrý. A jdeme do cíle, teda do konce. Je to teda exit jako v Resident Evil jedničce jako v tom filmu, ale ve hře je to ve dvojce a ve trojce, takže... Tam je to velmi dobrý. Okay. Aká teda, to se furt divím, že Makina furt nekoukala na Resident Evil 2 a na 3 u mě jako na video, to se fakt divím. Já nevím. Já vím, že jsi nekoukala, no to je jedno. Sakra. A to už mě je to asi nebavilo. 2 nebo 3 roky, ne, protože jsi na to neměla vůbec čas, si to pamatuju. No nic. Asi jsem neměla opravdu čas, nevadí. Tak třeba se na to podívám, až budu mít čas, ale chápeme se. Mám jiný seriály teďka. Jinou práci. Takže tak, okej, Radikal se teda si vyběhá, si má dost nevím čeho. A doufám, že se vám tohle líbilo. Napište mi do komentářů, na co jsem se ptala a dám pak někdy vědět v jiných videí, jestli jsem teda začala koukat na něco nebo ne. A nezahraju si ty hry. A my se vidíme do všeho, takže se mějte krásně a čus. Čus.